Ahoj všem! Vážení přátelé, jsem tady v pořadí se čtvrtou předělávkou tohohle z toho Jungle Huntera v pořadí teda v normální módu. To znamená, že se zase předělal směrem k statické sošce, takže všechny klouby jsou lepené pryskyřicí dvousložkovou. Následně samozřejmě upraveno tak, aby ta póza byla podle představ sběratele. Tímto zase zdravím pana chorodosběratele Aleše Fialu, který si nechal tuhle sérii postupně u mě udělat. No a jak říkám, je to čtvrtý v pořadí, takže tady vidíte výsledek. Samozřejmě podstavec je zase v tom stejném duchu, jako byly předchozí tři projekty, protože to Aleš chce mít vystavené krásně jakoby vedle sebe, aby to mělo tu stylizaci podstavců stejnou. Samozřejmě na každý podstavec chtěl trošičku jiné téma, takže jak vidíte, tak tady se vyrobilo téma džungle, nějaké kameny, nějaké kapradiny, nějaké vřesoviště, nějaké tadyhle rostlinky, kmen stromu, kamení. A kompletně je to pojato, řekněme, v takovém mokrém vzhledu, jak si přál Aleš. To znamená, že je omočený, jak by tento lovec vesmírný za mě měl být. Takže po to, co se udělala ta póza, zafixovala se napevno, tak jsem tam dovyrobil dle přání Aleše lepku krvavou, kompletně jsem ji teda namodeloval. Potom samozřejmě napatinoval třemi druhy barvami, to znamená karmínová, potom tam byla tmavě červená, pak tam byla ještě taková, teďko nevím, jak se přesně jmenovala, to není úplně podstatné, ale v každém případě je taková oslizlá a drží v ruce napevno. Dále jsem vyrobil kovové nože, to znamená diecastové nože, které jsou hodně vystrčené, nebo vysunuté, řekněme, tak, jak si přál Aleš. Každý krok samozřejmě s ním konzultuji. No a výsledek tady vidíte. Takže predátor jako takový, Jungle Hunter v póze, kterou jistě znáte, kde se dívá na svoji kořist a stojí v takzvané džungli. No a já myslím, že na začátek by to stačilo. Pojďme se podívat na detaily. Zde máte nějaké ty detaily, jak vidíte, jsou tady i nějaký mechy, mechovinka, kameny, jezírko v mokřavě, v které stojí samozřejmě, kameny, tu jsem říkal, kmen stromu, který jsem patinoval a nabarvil takto, nějaké kapradiny, nějaké rostliny, tak, aby to připomínalo džungli. Samozřejmě ve stejném duchu podstavec jako předchozí tři projekty zalakovaný název Jungle Huntera, to znamená jméno toho predátora, toho exponátu. Tak tady vidíte už, jak vlastně stojí v té mokřavě a zároveň je tam použitá glazura laků, tak aby byl omočený minimálně i na kůži. Tak samozřejmě ta socha jako taková, teď už tomu můžu říkat, že z figurky se stala socha, tak je tam napevno přestrn ocelový, který jsem tam udělal skrz podstavec na obě nohy. To znamená, jsou tam takovéhle trny, které jsem musel centrovat přesně podle pózy. Takže ten predátor tam drží jako opravdu napevno. Tak tady teda to by bylo, co se týká podstavce a pojďme tedy na samotnou figuru. Samozřejmě, co se týká těla, tak jsem taky repaintoval. Hlavně jsem repaintoval i tu zbroj, protože ta byla spíš do zlatova. Takže jsem ji dělal takovou víc starostříbrnou po boji. Jsou tam, jak vidíte, i nějaký kreše. Zvýraznil jsem tam samozřejmě i hloubku těchto, řekněme, poškozeních, co tam jakoby výrobce opomněl. No a pak tady vidíte už glazury. No a samotné tělo to teď zastavím na chvíli.
Takže jak vidíte, tak jsem tady repaintoval i tělo, ať už středovou linku s pigmentací. Tam se musí samozřejmě zase postupovat a nanášet barvy postupně. Takže hned to udělá svý, než když tam Neka měla pár teček. Já vám pak ukážu srovnání s jedním originálem, který ještě není dokončen. Tak, pojďme se podívat teď tady na leboku. Tak, lebka jako taková. Tu jsem modeloval zase z modelářské hlíny Pryskyřic. Jsou tam nějaké šlemy, jsou tam nějaké zbytky, řekněme, masa, svalovin. Tak vám to zkusím natočit. Takže tady vidíte, jak jsem se s tím popral. Samozřejmě drží v ruce, takže neopomenout i v dlani trošku teda predátorovi tam udělat přece jen tu krev. Nebude držet čistou rukou krvavou zasviněnou lebku. Tak to máme teda, co se týká té lebky. Tady, co se týká kompletní helmy, tu jsem celou přebrousil. Udělal jsem tady vlastně po šrapnelu, ale do hloubky jsem vyfrézoval. Vyfrézoval vlastně po šrapnelu hloubku toho rozbití nebo po tom výbuchu nebo po tom crashi. To samý vlastně i jsem udělal vlastně tadyhle na čele. Takže to je do hloubky, není to jenom nakreslené, jak mají ty studia teď zvykem. A samozřejmě jsem ji kompletně repaintnul, přemaloval i s nějakýma efektama okouření, poničení. Takže to hned dostalo trošičku jinou štábní kulturu, než to bylo jakoby v originál. Tak, v neposlední řadě jsem tady dělal ty nože kovové, jak už teda u těchto predátorů samozřejmě je zvykem, tak je potřeba tam udělat nějaké nože, které budou realističtější. Aleš si přál, aby byly hodně vysunuté, takřka dá se říct kompletně. Vycentrované, že sami za sebe vidíte, že se překrývají, jsou ostré, takže to hodně jako bude bolet, jestli na to někdo omylem zapomene, že jsou ostré, bude se zvedat třeba ze spoda, ze země, z podřepu a prta bude to mít ve voku nebo někde. To už je ale každého věc. V každém případě jsou to diecastovky ostré. No, já myslím, že asi bylo řečeno všechno k této předělávce. Myslím, že detaily jsme si taky ukázali. Ještě vám můžu ukázat takhle ze zadu. Tady jsem taky trošičku přebarvoval. A celkově ten Predátor teď nepůsobí, si troufám říct, jako hračka, ale už to působí, řekněme, jako trošičku uvěřitelnější exponát a nejenom, že to stojí někde na poličce přichycené lankem neviditelným za skobičku, tak aby ta figura nespadla. Tak jo, já myslím, že z detailu by to stačilo. Zde máte slíbené porovnání dokončeného projektu a netknutého Predátora figurky od studia Neky v měřítku 1:4. Tak jenom stačí podívat se tady na, řekněme, biomasku a už vidíte ten rozdíl. Tady u té biomasky samozřejmě, jak vidíte, než jsem ji tam zbrousil, tak tady byla napojovaná, znamená tady je vidět spoj. Tady nakreslený nějaký sluníčko povrchově, tady taky. A celkově působí takovým, řekněme, jednoduchým dojmem. Tak, když se podíváme tady na tu, co jsem udělal, tak tady vidíte vlastně detail i té hloubky. Vidíte tady ty barvy jinak, glazura samozřejmě. A můžete si o tom obrázek samozřejmě udělat svůj. Takže tadyhle vidíte namalovanou masku od Neky. A tady kontrastní rozdíl, jak jsem to pojal já. Tak pojďme na tělo. Tady vidíte, jak jsem se popral s barvama versus tady.
kde, jak vidíte, tak ani ta středová linka, tady udělali pár řekněme, jakoby chlupů, ale to je tak všechno. Takže tady jsem přidal i barvu dovnitř. No a celkově i tady se můžete podívat na nohy. Jo, jak to, až to zaostří takhle. Tady vidíte takhle nohy. A takhle nohy. Takže nějaké rozdíly, co jsem slíbil, jsem vám ukázal. A samozřejmě tadyhle ještě do velký kontrast ty nože. Jak můžete vidět, tady kástovky. A tadyhle mají klasický plastáky. Jo. Samozřejmě neurazej, ale kov je kov, si myslím. To už si každý samozřejmě přeberte podle svého. No a ještě takhle můžeme ukázat ze zhora. I ty dready přemalované všechno. Ten rozdíl tam nějaký určitě uvidíte i vy. I tadyhle ty ruce. Takže to ještě takhle v detailu, co se týká toho porovnání netknutého kousku s dokončeným tuningem, řekl bych. Tak vážení přátelé, to je představení tohoto v pořadí čtvrtého kousku, který jsem dokončil. Dle přání sběratele, velkého pana Chroda. A tentokrát vlastně, jak můžete vidět, tak je to takový i pestřejší v tom, že ta džungle je kontrastní, ta lepka tam je kontrastní, celkově tedy v glazůře. No a už nemusí řešit sběratel, jestli mu ten predátor spadne či ne, protože on je opravdu takhle napevno. Jo? Teď už může dělat cokoliv a má to úplně v pohodě. Jo? Takže je to teď už jako taková soška, řekněme, kde jsem nechal na volno pouze tadyhle tyhle ty kořistní kůstky a páteř a ty lebečky. A samozřejmě ještě jsem nechal vlastně hlavu, kterou si může vlastně jakoby nějakým způsobem artikulovat. Ale to víceméně není třeba, protože v tomhletom směru byla tahle póza směřovaná, že se dívá takhle na svůj jakoby kořist. Ale je to dle každého samozřejmě, jak si to vystaví. Takže z mé strany je to všechno, vážení přátelé. Co jsem chtěl říct, jsem řekl, v pořadí čtvrtý kus, no a postupně už pracuji na pátém kusu, teďkon pracuji na Predátorovi, Jungle Hunterovi, Démonovi, repaint kompletně, je to takový ten průsvitný chameleon, řekněme, že vlastně se ztrácí se vlastně v té džungli, takže ho není vidět, takže tam jakoby repaintuju zatím, takže uvidíme. No ale z mé strany dneska je to všechno, takže vážení přátelé, mějte se krásně zase u nějaké budoucí recenze. Ahoj!